Tak já tady mám u mikrofonu Honzu Vrátila, krásný gól, bohužel teda v naší síti, ale co by si k tomu gólu řekl, byla to náhoda nebo jak jsi to trefil z voleje, nějak si to plánoval? Ne, určitě v plánu ne, tak byl to těžký kop, trošku náhodný centr od Martina Pohořelýho, ale na tomhle terénu bylo jako těžký nějak to zkoušet zpracovávat, takže jsem to zkusil trefit z první, padlo to tam jako těžký kop. Trošku šťastný gól, ale hezký, no. Ve své kariéře už si dal nějaký takovýhle podobný, nebo bude ten výstavní dnešní tvůj nejlepší? To nejlepší nevím, to těžko takhle zpátky jako hodnotit, ale už jsem jich pár dal, no. Už jsem nejmladší, takže. Tak děkujem za rozhovor.